lidi, já zase dneska to další video. Po dlouhý době tam máme další video a napadlo mě, abychom tady dali nějakou novou sérii, což je unboxing nějaký her nebo tak. Samozřejmě, když nic znáte, doufám, že KFC a takováhle fotbal hra, kterou ještě moc neznám, ale já bych si ji zkusil a zkusil bych ještě rozbalit, což je hrozný, protože to nejde. Já mám kdyby náhodou tady mi nůžky, takže kdyby mi to nešlo, tak jako je to v pohodě jako zatím. Tak takhle by byla originál ta krabička, jo. Jestli víte, co to za fotbal, jestli to víte, tak to napište do komentářů, protože já fakt nevím. Tady je i znak KFC, ale nebudu dělat žádný reklamy. A je to historie fotbalu. Vy to asi nevidíte moc dobře, tady máte to pospátku, takže to nevadí, ale jdeme si tu hru otevřít. A ty kdyby mi to nešlo otevřít. To nejde otevřít. Jako vážně, to oba je to nejtěžší věc, kterou můžete... To, aha. Je tady takový i míček, jako. Míč. Máme tady jenom v obalu krásný ty karty. A tady nějaký míče. A nevím co, to se potom přečteme. Tak když se tady máme, zkusíme to někam nůžkama, nebo já fakt nevím, lidi. Zkusím to nějak nůžkama. Moc mi to teda nejde, jako, když si chci říct. Ne. Doufám, že to půjde, jako. Že vůbec aspoň tohle video dotočím. A než to jen ukudňám kvůli tomu, že mi to nejde otevřít. Už jsem trošku v tom udělal tu díru. Já už to otevírám. Je tady ten obal. Postížený. Tady nemá rád žádný člověk, protože musí si s tím tak dělat. Jo, máme ty karty. Tady je ten obal, což dáme zatím na stranu. Krabička se bude hodit třeba na kasičku, nebo tam dám ty karty. Vůbec nevím, o čem to je. Jsou tady nějaký i nevím co. Je tady hodně karet, jako. Je tam maximálně tak asi 60, nebo nějak tak, určitě. Co je tady? Jakože... To nechápu. Počkej, takže... Pokud to chápu správně, tak tady máš odpovědi na nějaký otázky. Protože tato trofej je při... Znávaná fotbalistovi, který v plynulém kalendářním roce prezentoval nejvyšší třídu hry. A co tady? Každý rok, každé dva roky, každé čtyři roky. Asi každé čtyři roky. Třeba, já nevím, ale lidi, já tu hru nechápu, pokud ji chápete, tak mi to napište do komentářů. Protože já to fakt nevím. Třeba za B. Je to stadion My Day Stadium v Pyongyangu v Severní Koreji. Jeho oficiální kapacita je 150 000 sedících míst. Stadion Salt Lake Stadium, který se nachází v Kalkatě v Indii, má kapacitu na 120 000 diváků a stadion Camp Nou v Barceloně 100 000. A tady není žádná otázka, jako jak to nechápu. Lidi, já to vůbec nechápu, jako. Vidíte to. Lidi, si to zkusíte přečíst, jo, lidi. Posádu, ale... To nejde. Co se dělá, tady znova. Tady někde mám svoji hru, jak jsem říkal, ale teď jsem schudal pauzu. V tom natáčení. Ale teď jdu se znova pro tu hru, jo, lidi. Tak mám tady znovu svoje kartičky. Asi jsem už pochopil tu hru. Aspoň doufám. A to má být o tom, že...
ale to nejde hrát, protože tady má být vlastně nemůžu, protože já jsem jenom jeden. A potřebuji hrát 8+. Tady to chci nějakýho, ještě čekaj nějakýho člověka. Chci mi se to dalo hrát, ale už vím, jak se to asi hraje. Dáte mu karty a pak jeden člověk ti dá otázky, nejmladší, a se druhý odpoví. A dá tu správnou odpověď, tak dostane tu kartu. To asi je správně. Asi nějak tak, ale kromě, že je to problém, že lidi, když do tohohle videa dáme klidně třeba, pro tyhle kartičky dáme třeba, dáme 8 lajků. To bude speciál, kdy to budeme hrát 3-4. Protože jste viděli asi jen Kasmera, což nebyl Peťa, ale on tady je 1 000 000 karet. Ty bychom se mohli zahrát s nějakým kámošem. Mohli bychom, když někdo prohraje, kdo by prohraje bez nich znát nejhůř, tak ten by musel mít lžičku soli. Což je docela už docela lžička soli, sůl už je, když já si dám jenom trošičku soli, tak udělám takový ten ksichty. To je jedno, ale tolik karet, já to lidi spočítám. No počítal jsem to, je tam 43 karet. To je hodně. Kromě ty karty, na které jsou, to neberu, jo, ale jinak by to bylo 44, ale tohle lidi, tohle je jenom, jak jsou má hra, takže tohle už si nepočítal, že 43 neboli karet, nebo 44 podle vás. A lidi, pokud do toho vydáme minimálně 5 lajků, až do 8. Ne, od 5 až kam můžete dál, úplně nejvíc. Když to dáte, tak tady dám speciál, jak jsem říkal, těžko soli, když to nedáme. Když to nedáte, tak možná udělám dřív ještě, buď udělám dřív rychlej video, když nedáte moc lajků, třeba až 4. A když to udělá, a když to dáte, tak slibuju vám, že za 4-5 dnů bude speciál. Takže, já tak jo. Takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, odběr, komentář a sdílejte tohle video a čusák!